Snad ne, co? Tak, jdem. Akce! Ajejej. Stop! Stop! Asi radši zavoláme požárníka sama! James Jones je uvězněn v garáži plné hořících plechovek s naftou. James Jones je uvězněn v garáži plné hořících plechovek s naftou. Promiň, Ryane. Je to hořící nafta, takže potřebujeme hasící pěn. Rozumím, Sam. Vzduch 100%. Penny, vypni hlavní vypínač elektřiny. V pořádku, Jamesy? Je v pořádku. Není dobré nechávat hadry od nafty v garáži. Mohou se snadno vznítit. Moc mě to mrzí, Same. Příště budu opatrnější. A Normane Price, až budeš příště točit film, ať je to pod dozorem dospělých, ano? Ano, požárníku, Same. Omlouvám se. Promiň, že jsem tě vystavil takovému nebezpečí, Jamesy. Normane? Už nemůžeme filmovat. Ty záchranné akce zabraly skoro celou paměťovou kartu. Vážně? Norman Price? Jako Jake Bond. Mezinárodní požárnický extrašpion. Nebezpečí je mé druhé jméno. Ne, jsi druhým jménem Stanley. Mami! Stanley! Možná z tebe bude nakonec profesionální herec. Oh, díky. Ten kaskadér je úžasný. Kdo to je? Myslím, že ano. Musíme zavolat požárníka sama. Můžu s radostí oznámit, že je radar 100% zdravý a spokojený. Hurá! Stejně to moc nechápu, Lizzy. Proč tedy radar nebyl poslední dobou ve své kůži? To netuším. Výborně, zaslouží si svou oblíbenou čokoládovou odměnu. Ne, Elvisy. Čokoláda může psům opravdu uškodit. Dával jsi mu poslední dobou hodně čokolády? No, ne. Jo, možná trochu. Záhada vyřešena. Trevor Evans visí z okraje útesu. Trevor Evans visí z okraje útesu! Penny, ty a já pojedeme ve Venuši. Elvisy, zavolej Toma s vrtulníkem. Rozumím, Samé! Jdi na to, chlapče, jsem na tebe pyšný! Už se jede požárník sám! Už ho vidím! Jaminko, ty! A je to!
Musíš být opatrnější, Trevore. Mohl ses ošklivě poránit. Máš pravdu, Same. Myslím, že bych už neměl šplhat na stromy. Je to hlavně moje vina, že si lezl na ten strom, Trevore. Moc mě to mrzí. Potřebovali jsme jen najít tu lišku. Lišku? Je mi to vážně líto. Zapomněla jsem, že jsi mi říkala, že je to divoká šelma. Protože mi připadala jako pesk, tak jsem jí otevřela klec, abych jí nakrmila. Myslíš tuhle lišku? Ano, to je ona. Já a Norman jsme ji hledali, ale nemohli jsme ji nikde najít a... vrátila se. Našla si sama cestu zpátky. Zdá se, že pochopila, že je čas na krmení. No, a zdá se, že jsou všichni spokojeni. To teda znamená, že tentokrát vlastně za nic nemůžu. Počkej chvilku. Kavárna hoří! Stát, musíme zavolat požárníka sama. Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Snímaná plocha. Kuchyně je volná. Velitel stanice Steel konečně přestal útočit na karamelová jablíčka. Jo, je právě tady. V kavárně u celé ryby došlo k požáru při dětské slavnosti. Lehněte si všichni na podlahu. Připlácněte se co nejvíc. Honem, uděláme, co říká Benny. Dveře jsou zablokované a děti uvězněné uvnitř. Elvisi, vezmi hadici, já vezmu páčidla. Vzduch 100%. Připraven, Elvisi? Připraven, Same. Držte se všichni vzadu! Jeden po druhém, podejte mi ruku a držte se při zemi. Výborně, Mandy, pojď ke mně. Kde jsou Sarah a James? Všechny děti jsou venku, pane, ale držte všechny stranou, dokud ten požár nebude pod kontrolou. Ta chvilka klidu nás vyšla draho. Promiň, strýčku Same. Tolik jsme se snažili se navzájem trumfnout. Že jsme tím ohrozili ostatní. A pamatujte, že svíčky musí být v bezpečné vzdálenosti od ostatních věcí. A vždycky na ně musíte dávat pozor, můžou snadno způsobit požár. Ale mám pro vás něco na rozveselení. Jablka v karamelu. Jedno pro tebe, jedno pro tebe a pro tebe. A... Výborně, Elvisi. Ano, výborně, Krydlinkne. Vždycky jsem věděl, že to dokážete. Tak, vyklidíme pole. Zpátky na stanici. Jen doufám, že to Mike zvládne tak dobře jako já. Ahoj, Pontypandiové. Chci vám představit nového člena své kapely. Brnkmistra 2000. Je to místo, které znám. Ten nový člen vůbec nehraje jako Elvis, co taky? Ale bude, pust to trochu rychleji, Joe. Jem. To ne, Elvis opravdu takhle nehraje. Taky,
musíš přestat! Někdo musí zavolat požárníka sama! Oh. Kytarový stroj Majka Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Kytarový stroj Majka Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Elvisi, ty a Ellie jeďte Jupiterem. Penny, ty a Arnold vezměte Venuši a já pojedu na Merkurovi. Ellie, Arnolde, odveďte všechny do bezpečí. Elvisi, vypni elektřinu. Penny, ty mi pomůžeš hasit požár. Rozumím, Samé. Prout vypnutý, Samé. Nemyslím si, že Brnkmistr 2000 zvládne to svoje solo. Všichni zpátky. Ano, musíte všichni ustoupit aspoň o 5 metrů, abyste byli v naprostém bezpečí. Hotovo, Samé. Moc mě mrzí, že můj kytarový stroj způsobil požár, Samé. Naštěstí se nikomu nic nestalo, Majku. A nechtěli byste si vy dva vzájemně něco říct? Oh, mamma mia! Co jsi to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek. Ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pice. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. A, au! Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. A, ale ne! Pomoc! Hoří! Hoří! Gól! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku! Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisi a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kouř se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku, Samé, omlouvám se, Belo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. O, rozumím ti, Norman. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Do toho ohnivé hadice! Hadice do toho! Gól! Hurá! Mamma mia, to bylo bellissimo! Dáš mi prosím autogram? Promiň, že tě ruším oslavu, Norrisi, ale zapomněl jsi na naše dávné pravidlo? Vítěz platí večeři. Co jsi to říkal?
slanina a javorový syrup, Normene. A já si dám asi barbecue s krevetami. Já si dám salamovou, Normene. Pro mě špenátovou a bez sýra. Já bych si dal calzone s křupavým okrajem a ne silnější než 45 mm. Můžu dostat pastýřský koláč? Nehráli jste dneska špatně, Norisi. Díky, stará vojno. Vy jste taky nebyli špatní. Moje! Ale tak dost! Zastával jsem se tě. Řekl jsem všem, že jsi hustotučňák, ale ty mě jen schazuješ na zem a strapňuješ mě. Derek má pravdu. Jsi hloupý tučňák. Je můj reflektor. Všichni pryč z ledu. Já nemůžu. Musím zavolat požárníka sama. Norman Price je uvězněn na hořícím kluzišti s tučňákem. Norman Price je uvězněn na hořícím kluzišti s tučňákem. Říkal s tučňákem? Honem vezmem Jupitera. Držte se všichni stranou! Myslím, že je to dobré. Ten led taje a ta voda ten oheň uhasí. Je to požár elektrického zařízení, Majku. S vodou je ještě nebezpečnější. Co budeme dělat? Eli, ty vypni proud. Arnolde, ty začni hasit pěnou. Rozumím, Same. Já jdu pro Norman. Proud je vypnutý! Buď klidný, Normene, mířím k tobě. Vidíš, co jsi udělal? Požárník sám se ke mně nedostane. Normene, přibrusli ke mně s pomocí toho tučňáka. Nemyslel jsem to tak, Penky. Jsi opravdový hustotučňák. A teď mě odsud dostaň. Pojď, Normene, dokážeš to. Normene, ten tučňák má pomoct naučit se bruslit, ale není na to, aby se s ním hrál hokej. Mrzí mě to samé. A rozhodně ne, když je kolem elektrické zařízení. Jo, srazil mi reflektory. Protože nebyly bezpečné, Majku. Měl si ty stojany pořádně zkontrolovat. Mrzí mě to samé. Je to moje vina. A teď celé kluziště roztálo. Bude to trvat věčnost, než ho zase napustím tou zahradní hadicí. S tím si nedělej starost, Arnolde. Brzy budete mít zase kluziště. Takhle chladné noci bude do rána zmrzlé. To bude jako hledat jehlu v kupce sena. Bude omezená viditelnost. Takže poloviční rychlost a zkusíme nejdřív na západ od Pozdnipandijovského ostrova. Kam to jedeme, tati? Můžeme jim pomoct najít Toma. Viditelnost je horší, než jsem si myslel. A proud je dost silný.
Lodní motory. Jsem tady. Halo, jsem tady. Já jsem tady. Radar nic nezaznamenává. Tomu v člun je možná moc malý, aby byl vidět. Mějte všichni nastražené oči i uši. Neslyší mě. Hej, tady jsem. Halo, tady. Halo, tady jsem. Kdybych tak zase byl zpátky ve svém vrtulníku. Vítr jde od severovýchodu. Příliv se vrátí za 3 hodiny. Navíc je tu silný mořský proud. Tady. Tady by měl Tom být. A sám hledá tady. Na špatném místě. Na špatném místě? Samé? Slyšíš mě, Samé? Ano, poslouchám tě. Musíš změnit kurz. Tom by měl být na západ od Ponty Pandiova a mnohem dále od břehu. Víš to naprosto jistě, Charlie? Lovím tu ryby už roky. Jsem si tak jistý, jak si jen může každý rybář být. Penny, Bene, slyšeli jste Charlieho? Měníme kurz. Rozumím, Samé. Držte se, děti! Bude to opravdu tam, kde jsi říkal, tati? Doufám, Sáro. Opravdu doufám. Nevím, jak se tu ještě dlouho udržím. Motor? To je loď. Hej! Hej! Jo, vy jste skvělí. Našli jste mě. Tady jsi, Tome. Děkuju vám. Myslel jsem, že tu budu takhle plavat pořád. To musíš poděkovat Charliemu, to on řekl, kde tě najdem. Ahojky! Díky, Charlie. Nebýt tebe, byl bych pořád ještě ve vodě. Jsi formát. Myslím, že se mi něco dneska přece jen povedlo. Náš táta je nejlepší. Nejskvělejší táta na světě. Kdo s tím souhlasí, ať zatroubí. Hurá! Tak pojďte všichni k sobě. Moje lekníny. Moje volavka, moje dekorace. Musíme zavolat požárníka sama. Oheň na koupališti. Žabí fantazie vyústila v požár. Oheň na koupališti. Žabí fantazie vyústila v požár. Sejdeme se tam, Arnolde. Odvezeme tam Jupitera a Venuši. To nebude dost rychlé. Tome, potřebuji vyzvednout. Hned to bude, Samé. Na koupaliště. Jamesy? Jamesy! To ne! Tamhle letí Tom! A požárník sám! Držte se všichni dál! Samé, nemůžeme najít Jamese, nepřišel na žabí finále a teď není... Je zapčený v převlíkací kabince! Co, jak se to stalo? Chtěl jsem být hvězdou představení, tak jsem zalepil zámek. Moc mě to mrzí, požárníku Samé, nevěděl jsem, že dojde k požáru. Na tom teď nezáleží, Normane, musíme ho zachránit a nemáme tady žádné požární stříkačky. Ne, co jsem to udělal? Tome, mám plán, potřebuji, aby ses vrátil, rychle. Mířím převlékacím kabinám, zatím nehoří, ale brzy budou, jsi připraven? Skoro, Samé, jen naberu vodu. Neboj se, Jamesy, ustup dál. Strýčku Samé. Jsem s tebou, neboj se. Tome, připraven. Jsme tady, Samé, Elvisy. Dobře, Tome. Mám všechno pod kontrolou. Aha.
Jsme v bezpečí, ale oheň pořád hoří. Tome, víc vody. Máme tu i hadice. Pozor! Jak se teď dostaneme do hor? Na tomu vrtulníku je moc velká bouřka. Zavolám na stanici. Je jen jedna možnost, jak ten strom odsunout. Najde nás někdo, dědečku? Neboj se, Jamesy, určitě nás přijdou brzo zachránit. Tak jo, Fénixy, dokážeš to. Opatrně. Musíme se odsud dostat. Připravte se! Vydrž chvíli, Penny. Saturn je připraven ke startu, Samé. A já jsem připraven vyrazit do hor. Samé, slyšíš mě? Saturn zjistil tělesné teplo přímo před tebou. Rozumím, Elvisy. To je strýček Sam. Elvisy, už jsem je našel a přivedu je. Rozumím, Samé, přivolám Saturna zpátky. Omlouvám se, Samé. Měl jsem zkontrolovat počasí, než jsme vyrazili. Ano, Gerete, to si měl. Zimní počasí může být nebezpečné, obzvlášť na horách. Už se to nebude nikdy opakovat. Jít do těch hor bylo moc statečné, Samé? Myslíš, že to bylo statečné? Ale pořád ještě musím říct paní Čenové, že nemáme ten veliký vánoční strom. Nebo možná máme. Ale ne. Oheň u plodů! To nic, pane, všechno mám pod kontrolou. O, moje ubohé, nevinné městečko. Podívejte se na mé neuvěřitelné cirkusové ovce. To je teda zábava. Počkej, až je uvidíš skákat přes třesoucí se věž z porcelánu. Skočte mé vlněné zázraky. Ovce, tohle si nezaplatila. Asi bude lepší zavolat požárníka sama. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí.
Zní to, jako by běželi sem, pane. O, ne, můj model městečka. Musíme rychle jednat a vytvořit blokádu. Budeme potřebovat, aby sem Arnold, Ellie a Elvis přivezli všechna vozidla. Tak budeme moct zablokovat tuhle ulici a tuhle ulici a ty ovce naženeme sem. Rozumím, Same. Budem potřebovat uniformy pro záchranu zvířat. Sehnali jsme dohromady splašené ovce, pane. No tak to jsem rád. Počkej, ty uličnice!